Čau, jsem Staňa Sehnal. Jsme tady v Koutech nad Desnou, konečně po koronaviře je tady první český pohár, takže jsme se s chutí všichni vydali zase na menší závody, protože je to jediný, co teď se jede, a tak se nás tady docela dosešlo. Jezdím za Kelly's Factory Team, slovenskou značku. Chtěl bych vám ukázat trošku, jak to mám poladěný, ten bike, a co tam mám a jak to vypadá. Úplně první zásadní změnou, co je oproti sériovce, tak kolo je prodávaný s 29-kovýma kolama. Já, protože jsem menšího zrůstu a nevyhovovalo mi to trochu ta 29, jak jsem si dal dozadu díky upravitelným patkám, který ten Kelly má, a vyměnitelným flipchipům, je možný si upravit tu geometrii, takže jsem si to vyměnil za 27-kový kolo. Mám tam 2 stupně, úhel menší na to, aby to nebylo úplně podkoplý, protože to mám sedlý dolů a mám tam menší kolo, tím to mám upravený, aby ta geometrie byla podobná tomu normálu. Jezdím na tlumiči Fox DHX 2 vzduchový, jezdím to proto, že mi to víc sedí, i na tenhle ten systém pružení je vzduch lepší, protože je to malinko víc progresivnější. Vepředu mám RockShox Ultimate, zase na vzduchu. Jezdí se mi prostě na tom dobře, tak mám vzduch. Brzdy Shimano Signed, klasika už několikaroční, kliky taky Signed, gumy Schwalbe s kolama Novatec a vozím Kaškory v obou dvou kolách, abych to nedomlátil. Dále sedlo a řídítka Představec, sedlovka je od Shimana Pro. Tento rok je nám trošku strouhlý ten světový pohár, bude to začínat v září a bude asi jenom 4 kola, takže hlavně tam se chystáme a na mistrovství světa, jestli se kvalifikuju, plus jeden nebo dva evropský poháry, XS-ko by mělo být, takže moc toho letos nebude, ale aspoň něco. Pane Bože, je tohle možný, Standa Sehnal je absolutní. Měl jsem na konci roku loňskýho zranění kolene, měl jsem urvaný zadní křížový vaz hnedka na začátku sezony, teď jsem se zase zranil, poranil jsem si rameno, takže mám to takový jako, trochu mi to pomohla ta korona v tom, že jsem nebyl úplně naštvaný, že se nejezdí, ale už by to mělo být relativně v pohodě a tady se cítím docela dobře, takže myslím, že to bude dobrý. Ještě je dost času, schystám se na nějaký endura, tak držte palce, čau.